Jo. Něco lepšího. Už to mám. Už to mám. Už to mám. Změníme si skin. Jaký si dáme? Tenhle. Takže čus, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme zase u Bullet Lake. A dáme si skin nuba a uděláme takovou jednu věc. Budeme trolit lidi ve hře. Budeme dělat úplnýho nuba a budeme trolit lidi. A samozřejmě pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček. Vy to znáte. Znáte. A my se dáme do hry. Budeme dělat takového toho typického nubíka, tady toho, co máme zrovna na fotce. Tak toho budeme teď dělat. Prostě si, který si myslí, že ta hra je easy. Říkám, musíme si vzít typickou nubskou zbraň. Vezmeme si brokádu. Budeme dělat, že máme jenom heal. Výpadní. Výpadní debilku. Jo, to je typická nubská zbraň. Lidi, to je typická nubská zbraň. Myslel jsem, vidíte? Lidi, nebuďte hloupí, nebuďte v této hloupí, já nevím. Ten chce taky trochu trolit. Hošanek. Škoda. Lidi, musíme dělat troll. Tohle byl důkaz, že už jsem někdo lepší. Musíme dělat troll. A troll je to. Proč vám vysvětluji, co je troll? Teď vy víte, co je troll. Proč vysvětlovat, co je troll? To každý ví na světě, co je troll. Příští hru si dáme jiný skin. Musíme furt a furt měnit skiny, aby si mi... Ale buď to, že jsem profík. A nebo dám hru s někým, kdo bude když dlouho nehrál, pokud byste chtěli. Toho někoho myslím Vojtasa. A už samozřejmě vím, co to hrát. Takže typická nubská zbraň. Jdeme si typickou nubskou zbraň. Samozřejmě si namajíme, protože se to zdá taková důležitá věc, to pro mě. Vlastně je to co? Taková typická nubská zbraň. Týpečku, kde pak si rozbrdám ty kouličky. No tak. What the f... Tak jo. Já jsem noobík. Já jsem noob. Tak jo. Hele. Týpku, zkoušel jsi někdy mířit na mě? Lidi, jen tak se ptám, protože ten týpek mě ani jednou netrefil. Tolik jako trefil. Měl jsem úplný minimum, ale... Vy to znáte. Týpku, já nejsem noob! Skrytý, zastrý! Asi jsem se právě podělal, že? My nemáme žádný hápka? What the fuck is this? Týpek. Lidi, tohle zase byl špatný postup. Tohle byl zase špatný postup. Špatný. Špatný postup, lidi. Špatný. Takže nubíka musíme dělat tak... jenom se podívám, kolik máme času nahráno. Prostě to právě udělal. To byla improvizace pro jistotu. Musíme dělat nubíka. Musíme mít přesně tuhle nubskou zbraň, co má ten nubík. Přesně tu nubskou zbraň potřebuje. Žádnou jinou. Nesmíme mít žádný rotačáky, nebo když to budeme mít, tak to použijeme jenom. Protože nubová si myslí, že ta modrá zbraň je mega dobrá.
Nubové si to myslej. A tuhle zelenou mám rád. Máme jí, máme jí. Máme tu zbraní, kterou potřebujeme. Vypij to, dělej. Dobrý. Zkuste tam to laglo. Ale já tady Wi-Fi mám, lidi. Z toho mílu. Tak jo. Oh my god. Týpek skapal. Padla z něj tato zbraň. A tato zbraň. Nabijeme se. Tak. A vyskoč to. Musíme dělat nubíka. Musíme prostě někde se snažit vyskočit. Jak si myslel? Oh my god. Propadni se. Lidi. Hrát za nubíka, ale jsme takovým středem pozornosti. Chápete, takový to. Právě tam někdo vystřelil bazukou. Jsme takový ten střed pozornosti. Už. A máte, už toho začínáte mít dost. Jo, zabil ho granát. Lidi, musíme mít dokonalý postup. My nemáme dobrý postup. Musíme mít postup takovej, aby si mysleli, že jsme nubové. A nebo si, tohle je takový skin, který má nejvíc pozornosti lidi. To je takový skin, co má hodně pozornosti. Musíme dát skin, který už si myslíte, že někdo to konečně je. Je to není ten nubík, co si tu hru právě teď stáhnul. Že to je prostě někdo, kdo už je trochu pokročilej. Takže si dáme tohle týpka, nevím, to je prostě, já mu mám chuť říkat prostě myslivec. Ale neříkám to. A tady si s tímhle skinem můžete dělat, co chcete. Jako vy si ty skiny můžete představovat, jak jsem chcete taky to. Tak jo. A stala vista. OK. Teď už nejsem takový ten nubí, který je středem pozornosti. Teď už jsem takový ten, kdo je někdo. Kdo není prostě takový ten no skin. Já už jsem konečně někdo lidi. Konečně jsem to někam dotáhl, jsem youtuber. A, snajpa. OK, blokadu vyhodím. Ne. Dobrý. Radši granáty. Já jsem si chtěl vzít granáty. Týpka jsem zabil. Jo, to je troll. Já mám náboju dost, hele. OK. Jenom v klidu. Hlavně v klidu. Počkat, někoho tam zabili s rotačákem, který právě zmizel. To nepotřebuju. Nepotřebuju tu snajpku. Já jsem youtuber. Lidi, pokud jste youtuber, nespívejte si tohle na ulici. Já si to zpívám. Pojď sem.
No lidi, ten si myslel o sobě až moc. Že prostě mě dá... jednou střel. Radši si vezmeme tohle. Mám nábojů dost! A mám taky tohle! Tři lidi hrajou už jenom. A já hraju tak, za takovýho toho nubíka. Tři lidi furt. Já jsem ve středu, takže... A týpek je někde tam dole. Pošle mu tam trochu olova. Mně to přijde ten zvuk vždycky, že se to rozpadá jako. Takový. Vážně mě zabil noob. Lidi, tohle co jsem chtěl. A myslím, že nakonec video by to mohlo stačit. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček, vy to znáte. Uvidíme se u dalšího videa. A zatím.